Dobrý den. Auto. No, my se jdeme projít. A musíme vám ukázat Šimonovo auto. Ukáž ho. To bylo Šimíkovo auto, no. Tohle je prezečeno. No to je jedno. My jdeme. No. Super. My jdeme. Čau. Čau. Čau, takže my se vám pak ozveme. Tak kamarád vám tady chce ukázat hod kamenem. Taky menší hod. Taky menší hod. Já jsem ho neviděl. Já ho viděl až potom, vole. Ale já nevím, jestli ho vidíte přes tady toho hajzla. Přes tu velkou svini. Vole, přes tu velkou žlutou svini. Ač mi tam jde úplně vidět, úplně obří. Ty kráso. Naši Šimonovo auto se vrací. Je, tak se koukneme na Šimíkovo auto. Ne. No, tak on nejde pryč, on nejde pryč. On jde radši pryč, když nevím, jestli ho vidíte. Líbnul čas. Tak, no. A my vám ukážeme u rybníka, hod kamenem. Ano. Autobus. Bus. Tak, ten, kdo to tady zná, tak bro, to je úplně nový. Já vám taky ukázat botník. Že co? Botník. Botník. Sto 000 metrů od počítaču. Co? No a? To by si tak neházel, to jsi až tak citlivý. Bro, já nevím, jestli to vidíte. Čekaj. Jo, vidíte. Šum, jak to tam plave. Běžíme. Jsme ve vodě, počkej. Mňam. Takže já mám tady menší hod. Si uvidíme přes tu svini žlutou. Jenom trošku. Se to trochu rozletělo. Aha. Tak a teď natočíš mě. Taky nevidíš. Teď jo, přesto. Ideální. Ideální. Ale z vidu je lepší je takhle na dálku házet takhle. To je mi jedno. Tak hoď. Dobrý, uvidíme se u Vietnamců. Tam je kachna. Máš bod 4 doprava. Jdeme doprava. Jaký? Doktor Vit. Nechci. Ty to vem, já mám čupakups, teda bubatups, ne, ty, jak se to jmenuje? Chupach, ne, jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Čupa čups. OK, tak čupakups, teda čupačups. Tak dám. Ne, tam je vedro. Ne, tam, já, kam, OK. A musíš to nosit. Ty to musíš nosit. Proč? Ty tam chceš. Dobře, já jsem si s sebou dlouhý na... No, můžeš.
Jako borčí, nechci říkat, jo, ale je to stejný. Co? Nechci říkat, ale je to stejný. Jako jo, no. Úplně stejný. Už můžu natáčet? Jdeme na pódium. Tam taky půjdem. Ale hlavně půjdeme okolo Heřmanička. Ne. To jo. Jo, ale to je kousek. To je 4 kilometry. 4 kilometry to je odsud. Do Strak. No. Ne. Jo. Ne. Jsou to 3 kiláky, jsme v Zabršovech. Oni jdeme na to. Ne. Nevím. Můžu to zkusit. Nevím. Čekaj, já tam dojdu. Já dohodil. Já jdeme to vylíz. Jau, moje nohy. Jsem tu. Au. Jo, tam asi, no to je jedno. Já se to video kouknu. Čecho. Tak lidi, my se s vámi teď loučíme, ano. Uvidíme se někdy příště. Ukážu vám. Klíště. No to je jedno, tak čau.